sedí Jakub Kalenský. Jsem zabýval hybridní válkou. Poté, co tam skončil, tak do Světlu americké věty. Komentáře. Já se domnívám, že prostě ty termíny se vlastně překrývají. Prostě hoax jako organicky šířená, že tam se slyší termíny překrývají, nebo jako všechny tady termíny nadefinované jedné studie. Tady ten problém bylo, že a pak ta mašina jela dál a samozřejmě právě přesně to, co popsal Vol, jako jakmile zase je to sedm, tak posledně už nacházíte nové a nové lidi, kteří vás v tom informační kampani pomáhají, ať už to dělají za peníze, nebo protože tomu uvěřili, a nebo že tomu ani musí věřit, a jenom to pomáhají v momentálním. Odborné konspirace, tady CIA, která se chystá lidi. A mělo to varianty typu, jak se prostě dostává na nějakou psychologickou úroveň. A to nevadí. Akorát spíš je teda škoda, že máme. Máme za sebou 4 dny a zítra nás čekají poslední 2 debaty, první od 15:30 a myslím si, že stojí za to přijít 7 hodin, protože to bude debata se zajímavým historickým tématem.